Už je to rok, co jste rodiči, jak byste ohodnotili celý minulý rok vlastně býti rodiči? Kolik máme času? Přesně. Tak dobře, stručně a rychle. Byl to krásný rok, byl to velice dobrodružný rok a velice náročný rok. Je to krásné, ale náročné, jak asi rodiče znají. No, tak jako nedá se na to připravit, což člověk si představuje, že by to vlastně mohlo jít, ale nejde to, to je už je věc jistá. Na druhou stranu, když už se zdá být, že člověk unavený, jak je tam takový moment, bod, kdy si říkáte je, ale ono to je krásný. Takže je to takový nahoru a dolů, ale ve finále teďka už je to úplná pohoda teda. Bylo něco, co vás překvapilo? Myslím si, že úplně všechno. Každý den zhruba, no. Každý den mě něco tak pětkrát, šestkrát překvapí. Asi to je jako opravdu náročné, to je z hlediska té energie a té únavy. Já jsem se docela jako věřila, protože jsem si říkala, že jsme zvyklí oba dva hodně pracovat, málo spát, že vlastně ten náš pracovní režim byl vždycky docela hektický a náročný, ale s mateřstvím se to opravdu srovnat nedá, takže asi tohle mě překvapilo. No, úplně přesně řečeno. Jako ten spánek člověku chybí a když je člověk extrémně unavený a nespí, tak se objevují takové věci v člověku, o kterých vůbec nevěděl, že v něm jsou, tak je potřeba potom trošku nějak vydechnout a zase nabrat tu novou energii. Uvažujete pořídit synovi třeba nějakou sestru nebo ještě bratříčka? Ano, ptáte se na druhé dítě, to jsme nečekali. Takhle, zatím opravdu to není na pořadu dne. Uvidíme v budoucnu, ale rozhodně to není teď aktuální téma. Já si to upřímně ani jako nedovedu představit, když vím, kolik třeba i lidí známých kolem nás mají takhle vlastně třeba po roce už druhý dítě. Já mám pocit, že jako chceme tu veškerou energii a lásku pořád věnovat jako tomu Nikoláskovi, který prostě pořád je ještě jako krátce tady s náma, je to fakt jenom rok a já si neumím představit, že bych to jako už zase jela na novo. Ne, zatím si ho myslím si chceme užít a neplánujeme. Tak ptáte se dneska, takže dneska o tom neuvažujeme. Ano, bych to asi... zeptejte se zítra. Oba jste velmi pracovně vytížený, zapojete například svoje maminky, takže babičky? Určitě, my máme babičky obě dvě v dosahu, což je super a využíváme toho, jak se dá, takže babičky jsou skvělý, hlídací, milujou Nikoláska, Nikolásek miluje je, takže když jsou s ním, tak vlastně člověk je úplně v klidu, víme, že je v dobrých rukách a že si to užívají obě strany, což je ideál. Vy jste porodila vlastně spolu se svými kamarádkami. Je to v něčem výhoda, že máte aspoň někoho, s kým jít s kočákem ven nebo si pohovořit o strastech a štěstí v mateřství? Jo, já myslím, že určitě, že nějaký WhatsAppový skupiny jsme jako vytvořili a hodně jsme se radili. S tím kočárkem už je to náročnější, protože jsme rozmístěni, takže jedna žije nedaleko Berouna, já jsem v Plzni, Jitka v Praze a tak jako těžko se to plánuje, ty kočárky dohromady, ale myslím si, že jenom co se týče těch rad a toho sdílení, tak je to nesmírně důležitý, já jsem za to ráda. Ale taky je někdy lepší nevědět, teda mám takový pocit. Jo, někdy je lepší taky nevědět, to je pravda, že někdy už toho, té edukace a toho sdílení bylo zase moc a říkali jsme si lepší možná jako si poradit sám. Vy jste si pořídil velmi krásný sportovní vůz. Rodinný. Ano, teď jsem to chtěla říct, jestli to je úplně rodinné auto, jestli nemáte v plánu ještě pouvažovat o něčem trošku větším, bezpečnějším. Tak bezpečný je Stopro, větší v té kategorii Cabria. V podstatě supersportu moc neexistuje, takže to byla taková jako celkem jednoduchá volba. A je to rodinný auto, tak syn se tam vejde, musíte trošku jinak balit než dřív. Spíš na kufr velikosti tohohle toho a kočárek tady musíte řešit ne ten velký, ale ten skládací, což je taky takováhle velikost. A tím pádem je to dobrý a to je vyřešen, tak takhle nějak se musí balit. Já to schvaluju, já vím, že je to jeho vášeň, že on to miluje, takže proč ne? Plnit si sny je důležitý a líbí se mi, že uvažuje i rodinným směrem, že ano, že tam jsou ta čtyři místa, že se tam vejde i ta dětská autosedačka, to je vlastně jediné, co mě zajímá, takže jsem spokojená. Poslední otázka, blíží se léto, máte v plánu nějakou dovolenou? Máme, před sebou, máme, za týden. Tak, takže chystáme se trošku vydechnout, takže už se těšíme na moře a i na ten rodinný čas, teďka toho bylo opravdu hodně, takže takový to, že ráno vstanete a jenom si tak dáte snídani a koukáte ven a malý běhá kolem vás, to je takový náš teďka nejbližší záchytný bod. Já myslím, že léto bude hodně volnější, my to taky pracovně nastaven máme, teď to byly hektický měsíce, ale léto je vždycky v duchu odpočinku, užívání si jeden druhýho a teď už i vlastně nás tří dohromady, takže kromě dovolení myslím si, že bude spousta volného času, že si to vynahradíme.